a jednu paletu sotva za půl hodiny. Zaskladnil jsem, tak to bude odjíždět do Tamdy, kde jim to samozřejmě pomůžeme naskládat do regálu, protože tady už mám velký trénink s tím, jak ovládat paleťák, tak v Tamdě by už to neměl být vůbec žádný problém. Mám se bát teď, nebo? Jo, ale musíte pomalu. Je to extrémně citlivý. Zkus tam bez tíže, zkus rychle dolů. Ne. Popatře, nahoře, musíš to pouštět pomalu, protože ono to s tím bude jinak jako... Jo, začínáš to mít cit, je to dobrý. Je to v pohodě. Tohle už pár metrů je. Jo. Klidně stačí. Dáš to dolů, prosím? Já musím říct, že teď mi je fakt nepříjemně. Jo, dobrý. Ty kráso. Teď to škubne. Teď jsem měl, jakože teď mě fakt nahoře normálně mi vyběhl pot, nebudu lhát, to už je fakt ošklivý. V kolika metrech jsme byli? Myslím si, že máme naskladněno a je na čase se přesunout do Sapy, kam